Počkat. Lidi, mám pro vás velice důležitou zprávu. Dneska jsem výjimečně nebyl venku, ale byl jsem doma a projížděl jsem internet a narazil jsem se na nejlepší hru na světě. Mně to jasný, Bugsy, co může být nejlepší hra na světě? Nebojte, expert Bugs vám poradí. Jmenuje se to Vezmu vás do rajčatového městečka a je to shopping simulátor. A ne, ok, manželka po mně chce, abych koupil 3 balíčky gumových medvídků, meloun a popcorn. Vždy myslíte, kdo potřebuje 3 balíčky gumových medvídků. Co je to za priority, sakra? Wow, ok, ten je trochu vyšší než já. Ach jo, ok, no. Ježišmarja, mám takový hnusný prokletej život. Nemám si vzít náhodou třeba tady tuhle věc. Ne, ok, nebudeme brát vozíček. A, vodní meloun. Ej, what? Vezmeme ještě jeden. Oh, my můžeme vycucnout sleva z 32,99 na... Wow, ok, dobře. 32,98. Ježišmarja, tak to vezmu ještě radši jeden, kdyby náhodou mě doma došli. Ok, každopádně musíme nakupovat, nemáme moc času. Ježiš, proč jsou všichni tak vysocí? Já jsem tak strašně malý plaznice po zemi, sakra. Teď musíme vzít gumový medvídky. A můj bože. Gummy Friends. Je to ono? Yes. Můžete myslet, proč posouvám s celou podělanou poličkou, když se vezmu jenom gumový medvídky. Co tady dělám za model? Ježišmarja, ne, moje ruka. Ok, dobrá, potřebuji ještě popcorn. Oh můj bože, pro moji tlustou manželku teda. A co? Má manželka nejštílejší na světě. Oh, tort. Já chci dort! Ale držím dietu. Já vím, ale počkej, jak se k němu mám sakra dostat. Já nemůžu ani ve stýle hře skákat, sakra. Obchod zavřeme za minutu 30 vteřin, co je to sakra za obchod? Wow, ok, dobrá, tak jo. Vezmeme tady tohle. Oh, máme to! Další! Ježišmarja, musíme koupit rýži. Z nějaký socka rodiny, abych žral rýži. Já se srandu, já miluju rýži náhodou. Ok, tady tohle má nějaký vietnamský názvy, takže předpokládám, že to je rýže. Oh, wait, potom, počkat, ne. Já nevím, co tady mám brát, sakra! Já jsem úplně v panice, pro boha, kolik máme ještě času, Máme 55 vteřin, tak jo, to je v pohodě. No, je, čau, oh můj bože, sexy, čepička. Doufám, ne, nehraju tady tohle, protože je zadarmo, protože bych hrál tady tohle, protože je zadarmo. Ok, potřebujeme rajčátko, tak půjdeme pro rajčátko. Speciální díl, kupte si 3 rajčátka za cenu 3 rajčát. Okurky, ty potřebujeme. Vezmeme co nejvíc okurek domů. O ne, zavřeli mi obchod. Ach jo, můj bože, tady tohle je na hovno. Tak musíme vysunout co nejvíce gumových medvídků a víme, kde je watermelon, vezmeme si ho. Dá se tady tahle hra vyhrát vůbec, co by mě fakt zajímalo. Ježiš, sakra, kde je můj popcorn? Tady je. Jenom jedinou věc, ok. Přejeme citrony. Ježišmarja, tohle, to je fakt velký citron, tady tohle. To je limetka, můžete vysvětlit, co to má za tovar. Taky potřebuji květák, je tady tohle květák, ne, to je limetka. Tady tohle je květák, předpokládám. Ježíš, tak já jsem dokonalej, ne, není to květák. Tady tohle je květák, já asi nepoznám květák, dobře, je to květák. Ježišmarja, co je to za podělaný, můžete mi vysvětlit, kolik toho musím kupovat. Ok, potřebujeme mrkev, víš, sakra, jsme nějací králíci, abychom žrali mrkev. Vegetariánský chipsy, no tak to jsem rád, já jsem totiž správný silný vegan, já nic jiného nemůžu kupovat. Ok, máme vegetariánský chipsy, že teďka musíme koupit pořádně dlouhou tučnou okurku, normální chipsy pro moji manželku, která toleruje týrání zvířat. Tvoji normální chipsy, to můžeš rád. A můj bože, ještě potřebuješ další věci. Tím musíme najít nějaký cereálie, kde jsou vůbec cereálie v tom obchodu. Teď začíná být fakt solidní bordel, nebudu vám říkat nic, nebudu vám kecat. Jak vypadají cereálie? Co tady tohle cereálie? Dobře, nejsou. Co tady tohle cereálie? Dobře, nejsou. Modrá voda. Wow. A už to mám, tohle byly cereálie. Když vypadá to jako špici. Musím poslouchat tenhle telefonní hovor. Je tady nějaký problém? Určitě. Omlouvám se ti, ale musím ti tady tohle znovu udělat. Musím odejít bez toho, abych zaplatil a nesmí mě nikdo u toho chytit. O ne, tak tohle je špatný. Jak to mám sakra udělat? A jo, tam jsou policajti. Jasný, tam je sekuriťák. Ježišmarja, jak úplně na mě číhá. Ok, to je v pohodě. Pojď, zdravím ven. Ježišmarja, jak se zdrhává ven. O ne. Zavřel se obchod a ukradl si $240, takže jsem to dal, utekl jsem. Ukradl jsem něco z obchodu, já jsem hrozný člověk. Dokonalá hra. Simulátor je krás z obchodu. To je přesně to, co já potřebuju. Každopádně musíte se mě určitě teďka ptát, Bugsy, existuje nějaká lepší hra než ta, co jsi hrál předtím? A moje odpověď je ano. A jmenuje se Parky v rohlíku, hot dogy. Jsou to parky v rohlíku, které cítím. Možná bych se měl do tohohle podívat. Možná tamhle. Wait, what? Proč tahle? Ježišmarja, tohle je tak divná hra. Aspoň nemusím tady vůbec nic cenzurovat. To je v pohodě, počkej, co? Ok, dobrá, radši zpátky. Můj park v rohlíku! Ježišmarja. Představte si, že jste ten týpek, který musí mě ten kostým celý svůj podělaný život prodávat takhle parky v rohlíku. Ahoj tam, sníči. Jsem část svého podvědomí a tohle je místo mezi sny a asi bych se měl představit. Víš co, nepředstavuj se, dej mi ten můj podělaný park v rohlíku, mám fakt hlad. Jmenuji se Hot Dog Jeff. Mě to nezajímá, prostě dej mě ten park, ale dej mě tam dvojnásobnou hořčici, prostě dělá jenom polovinu kečupu, nemám rád, že to dáváte možná žopu. Nemůžeš tady zůstat moc dlouho, já tady neplánuju zůstat, dej mě ten podělaný park. Otevřou se za tebou dveře a hledej zlatý park v rohlíku. Nic není lepší než párky v rohlíku a hlavně ten zlatý. Tohle jsou nejlepší párky, proto jsme pracovali celý náš život. Ok, dobrá, takže mě nedáš párek v rohlíku, jo? Taky no nic, no. Tak čau, jsem volný, jsem volný. Mimochodem, já vím, že někteří to budou asi spíš rozlišovat, že párek v rohlíku je něco jiného než hot dog. To je překvapivě, hot dog je bulka, která je rozříznutá a v tom je vložený ten párek, zatímco párek v rohlíku je prostě tam nastrčený, tam díra. Zní fakt divně, když to takhle popisuju. Ale já nevím, já párek v rohlíku říkám doslova úplně všeho. Můžeme najít zlatý hot dog. OK, ježiš, to je tak divný. Jsem volný, tohle je můj sen, OK. Musím expresovat své emoce a svoji svobodu, musím vyjadřovat své emoce, takže pšt, nechte mě, musím se proběhnout. Tyhle restaurace mají nejspíš jenom burgery, počkej, co? To mi neříkej. Ne, fuj! Kdo by chtěl burger? Já chci svůj zlatý párek v rohlíku. A můj bože, tady nikde nebude zlatý párek v rohlíku, že jo? Fuj, další burgery. Já nechci burgery! Kdo bych sakra chtěl zrát burgery? Ale, co je pak tady tohle? Počkej, jak můžu skočit? Jo, levým tlačítkem se skáče. To je. Wow, co jsem teďka udělal? Jsem to vypnul všechno. Můj zlatý párek v rohlíku. Tak pojď. Jsem vevnitř. Můj bože, dejte mi. Můj zlatý párek. Dejte mi můj zlatý párek. Podívejte se na tyhle duchy a zlatých párků, pomůžou vám ve vaší cestě. Aha, jo, jasně, mě budou radit, jakým způsobem se mám dostat nahoru. Ne, já mám na ně vyloženě skákat. OK, budu skákat na ducha párku. Tahle hra opravdu začíná být velice, velice zvrhlá, ale OK, jsem do toho. Celkem mě to táhne. Dobrá, kde je ten další? To musím jít dál, OK, jsem tady. Jo, jasný. Hej, ne, já to nemůžu vyskočit. No, můj bože, tady dole bude možná trochu těžší. Představ si ten zlatý hot dog, představ si ten krásný, zlatý, šťavnatý párek v rohlíku, který na tebe čeká, baxi. Nic jiného nepotřebuješ ve svým životě. On je krásný, on je fakt krásný. OK, tak co mám udělat teď? Kámo, se všechno deaktivovalo. No, konečně už. Tohle je tak frustrující. OK, dobrá, tak jo, tady musíme jít nahoru, předpokládám. A kam musíme jít? Jo, sem musíme jít, to jsem se vám sadím, protože víte co? Já se přibližuju ke svému párku. Dejte mi můj zlatý hot dog. Ježišmarja, musíme ještě jít. Kam mě ta cesta vede? Kam mě duši párků vedou? TF? Myslíš, že musím jít sem dolů? Ne, nemusím. Musím jít sem nahoru. Jasné. Ne! OK, tak celý od začátku to je v bodě. Můj bože, já tak nesnáším svůj život, můžete mi vysvětlit, co dělám se svým podělaným životem. Pojď, jdeme, hečkem. Yes, dal jsem to! Zlatý párek! Ježišmarja, kde jsem vůbec teďka? Ježišmarja, tohle je sen snů. Co musím udělat? Musíme najít zlatý párek? Co je můj úkol? Můžete mi to vysvětlit? Já padám dolů. Ale tohle je nejkrásnější pád mýho života. Všude jenom párky, brát, ale na fakt začíná být extrémně divná. Neopouštějte mě. Ne. Můj bože, to jsem to udělal. OK, zatímco budu padat do neznáma, tak bych vám chtěl poděkovat, že jste se na tenhle díl dívali, jestli se vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět nic takového, blbosti, určitě like, budu to moc vážit. Ale ještě jednou díky, že jste vydrželi do konce a budu se brát, až ho dáte. Zatím čau!